Naším dnešním hostem je Míša Šimková, lékařka, která se věnuje celistní medicíně, akupunktuře, přednášení, bylinkám. Míšo, ahoj, vítám tě u nás ve studiu. Ahoj. Ty se stáváš takovou stálicí našich pořadů, protože jsi tady vlastně jako první, podruhé a měla jsi absolutně nejvyšší sledovanost ze všech našich dílů v loňském roce. To mě těší, děkuju. Takže dnes na to navážeme trošku, ale jsme v jiném ročním období a chtěli bychom to vždycky trochu rozdělit podle toho aktuálního období a to, co vlastně člověka čeká. Dnes jsme tedy uprostřed zimy a zajímá mě, jestli vlastně tělo se na tu zimu nějak speciálně připravuje, tak jako zvířata, které se ukládají ke spánku, jestli i to tělo takhle podobně funguje a co bychom proto takové vlastně jakoby klidnější období měli udělat. Určitě, ono je to totiž, jako to neoblbneš to tělo, no fakt v sobě má nastavený ty biorytmy a uprostřed zimy je někdy kolem zimního slunovratu, ale i tak je prostě pořád ten prosinec leden pro to tělo docela náročný. A musím říct, že ty procesy, které v tu chvíli jedou, v tu chvíli je energie podle čínské medicíny podle zásad, je energie stažená úplně dovnitř. Vlastně jakoby, jako u stromů, to je do kořenů, tak lidi to mají tak, že vlastně je z povrchu vevnitř. To znamená, má smysl třeba doplňovat minerály, protože se doplňují kosti. Vlastně v tu chvíli se vyživuješ. Mhm. Když je třeba jaro nebo takový ty měsíce, kdy je teplo, tak energie je v povrchu a vlastně je tam směr ven, to znamená, má smysl se očišťovat, má smysl se potit, má smysl tyhle ty věci, ale v zimě je to obráceně. Takže vlastně cokoliv do sebe nacpeš, že to takhle řeknu lidově, tak vlastně to tělo to využívá. Proto naši předkové v tu dobu jedli hodně vývarů, že jo? Ať zeleninový vývary pro vegetariány nebo masový vývary, vývary z kostí, protože vlastně všechny ty látky to tělo nasávalo. Hmm. Takže to je, co se týče, to je ten balíček té výživy, kdy opravdu je úplně něco jiného jíst na jaře nebo v zimě. Stejně tak, jako se jí víc ořechů, zase tady kvůli tomu, kvůli energii taky samozřejmě, pak jí se víc masa, což má tenhle ten důvod taky. A když bych se odklonila takhle od té stravy, tak i to, i ten způsob fungování, nebo ten biorytmus. Jo? Jo, opravdu má smysl chodit spát se slepicema, že to tak řeknu v uvozovkách, protože v tu dobu se hodně dobíjí nad ledviny. Jo? Vlastně v době před půlnocí, my jsme se tady, myslím, minule už toho dotkli, to je doba, kdy to tělo opravdu regeneruje a je to prostě velmi důležitý. A spánek vlastně ničím nenahradíš. Jo? Takže chodit spát před půlnocí, spát víc, než spíš v létě. Potom, co se týče třeba pití, tak není potřeba tolik vlastně přijímat tolik tekutin. Lidi dělají tu chybu, že i v zimě se prostě jako v důsledku toho nějaký reklamy, nebo že se pořád má pít jako větší a větší objemy, jsem tak jako zjistila, že se doporučují. Tak to není pravda. Tak vlastně to zatěžuje ledviny, protože to je období ledvin a močového měchýře a nadledvin. A je to období celého hormonálního systému, velmi důležitý období. No. Takže i to nabírání tuku, jak se říká, před zimou a v průběhu zimy, nemusíme se toho bát, je to něco přirozeného. A ty už to naznačila, že potom takový ty očisty, půsty a ty zeleninové věci na jaře, tak s těmi začít třeba až v tom březnu? Určitě. Já odpovím tu první tvoji část otázky, ta je moc zajímavá, jak jsi říkal s tím, že jak to nabírání tuku. Nabírání tuku, že jestli je to jako v pořádku. Je to v pořádku na podzim, ale v zimě už ty zvířata nic nenabírají. To je u nás Vánoce. Jo. To je taková jaková léčka, protože od jak živá ani předkové, ani zvířata nejedli v zimě cukry. Oni žádný cukr nebyl. Že jo. Sladký plody jsou v létě, ale v zimě to bylo, jeli na tuku, jeli teda na nějaký mase, na nějakých zásobách, který měli. Ale nebyl tam právě ten sladký pík, který my máme někdy kolem Vánoc. Takže nabírání váhy přirozeně je vždycky od září do toho listopadu, dejme tomu. Je tak, jakoby všechny kočky tloustnou v tu dobu. A na tu zimu už jakoby ten člověk trošku jakoby měl ubrat aktivity, taky to tak, o takový hibernaci. A v tom únoru by se měl tak jako probudit jako neúplně s nabranou váhou právě. Jo. Už jako vlastně jako přirozený je, že už máš trochu hlad, jakoby. Jo.
A u nás samozřejmě v té civilizované společnosti to takhle není. Ale takže jako bych regulovala i tohle, ale samozřejmě, když se to prostě stane a jako asi to tady nebudeme teď rozebírat z tohohle úhlu pohledu, tak pak je fajn to na to jaro prostě vyliferovat ven a dá se to. Tak je jasný, že vlastně všechno neplatí automaticky pro všechny. Jo, jasně. To znamená, třeba zázvorový čaj začínáme pít na podzim a pijeme ho v zimě v domnění, že vlastně jakoby posilujeme tu imunitu a tak dále, že nám prospívá to samý med. Co by si třeba řekla tady k těm jakoby doplňkům stravy, zrovna k těm čajům? Je to vhodný pro každýho nebo na co si dát pozor? Jo, zázvorový čaj je velmi oblíbený. Já tak pozoruju kolem sebe i u svých pacientů, klientů, že je to něco, když jdou večer s kamarádkou si sednou, tak mají buď to mátovej, zázvorovej nebo černý, ovocný a tak. Tak všichni pijou ty zázvory, ale dobře to určitě jako není. Fakt jako záleží, protože zázvor má horkou povahu a opravdu hodně zahřívá. A když už pít zázvorovej čaj, tak dopoledne. No, Číňani mají takový jako pravidlo, říkají, zázvor dopoledne je ženšen, funguje jako ženšen, že nakopává, opravdu tu imunitu nabuzuje a je dobrý na plíce. Ale zázvor odpoledne a večer je jed. Jo, protože on tím, jak je horkej, tak spaluje krev. To znamená, jakoby odjímá tekutiny, vysušuje. A pít zázvorový čaj večer je prostě opravdu špatně. To je jedno hledisko a druhý je zase to typické hledisko, jak pro koho. Takže pokud má někdo vysloveně konstituci horkou, že je mu hodně často teplo a vlastně oni i tyhle lidi mají tu imunitu docela dobrou, že jsou vlastně horkokrevní, mají jiný potíže, ale tohle to je většinou netrápí, tak taky, když se budou hodně nalévat horkým zázvorovým čajem nebo budou chodit do indické restaurace, kde se dává hodně zázvoru, tak pak můžou mít třeba fakt problémy. Můžou mít problémy se srdcem, se žlučníkem, prostě ono to opravdu není úplně jen tak. No. Ono asi vlastně úplně to samé, akorát, že to není o těch potravinách, tak je vlastně saunování a otužování. Asi to taky není úplně pro každýho a nicméně v zimě a v tomhle období je to takový prostě teď aktuální. Takže zase, komu by si třeba tu saunu doporučila, na co si dát pozor, to je jedna věc. A druhá věc je naopak to otužování, zase jako ten šok vlastně v té studené vodě. Určitě to schlazení toho těla víme, že prostě jako může být vhodný a je dobrý, ale zase, jestli je to třeba vhodný pro kardiaky nebo prostě, jo, jako jaký skupiny by si třeba na sebe měly dát pozor, než začnou vlastně tady s těma disciplínama. Otužování je teď strašně moderní, se s tím setkávám taky pořád a je to přesně tak. To otužování je možná mírnější záležitost než ta sauna, jo? Protože ty do té vody studený jdeš tak jako přiměřeně zahřátej, ale nemáš takzvaně otevřený pory, jako je ze sauny. Takže když bych měla říct teďka, co se týče otužování, tak tam je jedno takové pravidlo, které je dobré si uvědomit. Když se otužuješ, tak oni říkají, dobrý, když vlezete do té studené vody, tak s energií se stane to, že vlastně to, kterou máte takhle jako nahromaděnou vevnitř, tak se dostane do povrchu, protože ona okamžitě ta energie se přesune do povrchu, aby si nenachlad, že jo? Aby se ochránili ty vnitřní orgány. A oni říkají, jo, jenže se děje to, že vlastně všichni jsou na hranicích a nikdo nepeče chleba. Jo, jinými slovy, pokud máš té energie hodně, tak je to úplně v pohodě, protože když skočíš do té studené vody, tak samozřejmě ta povrchová energie zabrání tomu, aby ten chlad vlez do tebe a ještě máš vlastně na tu vevnitř jakoby dost. Když to lidi, kteří jsou hodně oslabený, vyčerpaný, nebo teď to je hodně u žen, takový ty přepracovaný, unavený, nevyspalý ženský, který slyšel, že je dobrý se otužovat pro svou imunitu, tak chodí rovnou do řeky a na dlouho. A já je tam mám neustále s únavovejma syndromama. Ze začátku je to fajn, oni ty endorfíny ti naběhnou, ty se cítíš prostě strašně dobře, ale nikdo jim tam nepeče ten chleba, víš? Nezůstane tam ta vyživující energie, která se rozprskne a oni nemají z čeho brát. Takže já bych tady doporučila třeba těmhletěm slabším typům, který jakoby mají málo té energie, tak bych doporučila prostě jenom sprchování studenou vodou, začít nohama,
a vlastně pak celého těla, a nebo do té vody vlézt, ale tak na minutu. Mm-hmm. Jo, protože jakmile překročíš nějaký 3 minuty, tak už vlastně je to mnohem větší nárok na to tělo. No. Takže toho... začít s otužováním postupně, no, opravdu studenou vodou tak. Třeba. A ideální v létě. Jo. Ideální v létě, na podzim nepřestat, mm-hmm, a vlastně takhle to, mm-hmm, přetáhnout do té zimy. No. Týká se to i dětí, když třeba chceme otužovat děti, tak jestli taky takhle pozvolně, nebo naopak pro ně to je třeba rizikovější. Ne, dětí se to týká taky. Jo. A zase, když máš takový dítě nějakého pořeza horkokrevného, mm-hmm, tak tam bych se taky třeba uschladit. Ale u takových těch křehkých víl, nebo u těch, co mají, mm-hmm, furt nudli, mm-hmm, u nosu, mm-hmm, je lepší začít prostě nožičkama a vlastně od sprchovat a pak teda třeba do rybníku. No. Jasně. Do rybníka. Mm. Teda, taky by mě, Míšo, zajímalo, často se diskutuje o tom, jestli je pro nás tady pro středoevropany v tomhle prostoru vhodnější české tradiční byliny, které tady pozbíráme, vypěstujeme, nebo je to akupunktura, nebo jsou to ty čínské vlastně byliny, které jsou nám sem přivezeny. Jak ty na tohle to pohlížíš? Je to tak, že to, co tady vyroste, bychom měli skonzumovat? Hmm. A nebo se to dá doplnit právě tady těma věcma, které u nás nejsou a vlastně chybí nám? To je hodně rozsáhlá otázka v tom smyslu, ale já to pokusím to zodpovědět nějak krátce a výstižně. Ono určitě, já čím jsem starší, tím víc vidím, že je potřeba konzumovat to, co je tady. Máme tady obrovský poklady, jenom je znát. A i co se týče vlastně toho, tak je to otázka dávky. Jo, oni, vlastně čínská medicína dává mnohem větší dávky bylin. Oni jsou vlastně odvážnější. Číňani a Rusové, ty mají prostě opravdu ty metody mnohem drsnější. A my tady ty naše bylinky tak jakoby žičku zalejeme, maximálně žíci. Jo. Oni mají fakt driáky. A my tady máme výborný byliny a když to uděláme taky driák, tak opravdu to dokáže hejbat. Druhý problém je to, nebo co já v ordinaci řeším, že vlastně oni mají geniální tu diagnostiku, která je za ty tisíciletí opravdu vymakaná natolik, že ty, když dobře určíš diagnózu podle jazyka, pulzu, že, tisíce otázek a dalších prostě ukazatelů, tak už mají, tak mají tu návaznost, která ty tisíciletí se nestratila, a ty už přesně víš směs, kterou jim máš dát, čínských bylin. A to se učí, že jo, na těch školách, já jsem se to taky učila tady u nás nebo v Číně. A takže mám tam vlastně už jakoby z té školy zaběhnutý tato směs na tenhle syndrom. A teďka, když chci teda používat to, co roste tady, tak musím udělat takový převodník, jakoby najít si byliny, které jsou hodně podobné, abych mohla využívat čínskou diagnostiku. Takže já to právě přesně v té ordinaci nějak kombinuju. Když vím, 100% jsem s tím jistá, tak dávám radši české byliny. Ale když je to něco, co prostě fakt úplně přesně sedne na ten syndrom a je to něco, s čím mám zkušenost a třeba je to závažnější, já nevím, dám příklad třeba Crohnova choroba, ulcerózní kolitida, nějaká autoimunitní nemoc, tak šáhnu po tom, co mám ošahaný, a to jsou třeba i ty čínský. Jo? A českýma to doplňuju, nebo začneme čínskýma a doplníme to českýma. No. Takže snažím se brát to nejlepší z toho, co vlastně umím, ale fakt je, že opravdu si myslím, že bychom měli užívat to, co nám tady roste. Že jako nějaký dovezený byliny přes, já nevím, kolik kilometrů a v té kvalitě, která je mnohdy pochybná, je to taky jako to. No. A musím říct, že když si ty byliny nasbíráš sám, tak je to vlastně zhruba 60% úspěchu. Je tam opravdu jakoby to, že se na ten proces soustředíš, dáš tomu vlastně, je to nějaký rituál, tak mě to vždycky říkali nějaký léčitele. Jo? Já jsem si říkala, má to nějaký čas a jak člověk stárne, tak už na to zase má jakoby jiný pohled. A musím říct, že to fakt funguje. Takže opravdu je to takový to při měsíčku, když je tam ta kapka rosy, jako jak to bývá v těch pohádkách, nebo jak ty bylinkářky funguje. Když ještě to dáš při měsíčku, jo, tak určitě to může být ještě lepší. Tak ono se říká, že některé ty byliny mají vlastně jakoby tu svoji vlastně jako energii, tu větší sílu prostě v určitou jako dobu a určitou hodinu. Takže asi smysl to má. Co by si poradila, teď jsme v období té zimy, viroz, různých virových vln, tak řada lidí se snaží s tím nějakým způsobem bojovat, posilovat tu imunitu. Co v tomhletom období, tak nějaké takové obecnější pravidlo, jak se máme chránit, připravovat, tak aby jsme byli odolní?
Aby jsme byli odolní. Jo. No tak, takže režimový opatření si vezmeme. Jo. Třeba to je to, co jsem říkala. Chodit mnohem dřív spát, dobře jíst, necpat se tolik sacharidama, ale spíš jakoby dát převahu trochu tomu tuku. To opravdu je znát. A potom, co se týče otužování vis, jak jsme si řekli, saunu jsme nestihli, nebo jsme vynechali. Na kousli, to bychom ještě mohli doplnit. No. Sauna je něco podobného, platí tam stejný pravidla, ale tam vlastně musíš mít, fakt jakoby je dobrý, když ty energie máš dost. A nejse, je jako těžší pro lidi, kteří mají chudokrevnost. Chudokrevní lidi hůř zvládají saunu. A to, že ta sauna ti prospívá, poznáš podle toho, nebo že ti neškodí, poznáš podle toho, že jsi unavený ten den, takový příjemně prostě, příjemně. Že jo? Ale už nesmíš být druhý den. Když jakoby druhý den už jsi prostě jako svěží, tak je to dobrý. Ale jakmile vlastně ráno staneš a ještě je to takový, tak je to známka toho, že ta sauna je pro tebe moc vyčerpávající. A že, to vycuslo ty energie moc. Tak, tak, že si to vzalo moc, protože se ti otevřou pory, ty se jakoby vypotíš, ale s potem jde vždycky i čchy, vždycky i energie. Takže ty se vypotíš, ale dostaneš ze sebe spoustu energie. Pak skočíš do té studené vody, ono se tam jako reflexně zavřou ty pory, naučí se to tělo, naučí se vlastně s tím fungovat, že když se dostaneš do chladu, tak energie je v povrchu a nechladneš. Ale vlastně vezme ti to, no, vezme ti to, to vypocení tam je prostě to. No. Na druhé straně, když jsou ty lidi v nějakým uvozovkách nadbytku, nebo tato společnost je většina lidí v nadbytku, tak je to výborný, že tam je detoxikace v kombinaci s tím. Takže jako podpora imunity je to výborný, jako musím říct, že jo. No. A co se týče potom třeba jídla, když jsme nakousli vývary a to, tak tam je hodně dobrá kořenová zelenina. Kořenová zelenina posiluje právě ty systémy, které mají co dočinění s imunitou. To se třeba neví, že mrkev je úplně luxusní záležitost třeba pro plíce. Jo? Teďka, když jsou ty kašle a děti, malí děti třeba kašlou nebo i dospělí, tak každý den nějakou dávku mrkve, ať je to mrkvová šťáva, nebo ať je to mrkev z rejží, nebo je to nějaký zeleninový jídlo, nebo pořádný vývar, polívka, kde se dá hodně mrkve, tak to silně posiluje plíce. Opravdu jakoby je to fajn, že kořenová zelenina, co se týče obilnin, tak bych asi vynechávala současnou průmyslovou pšenici. Spíš bych to, jakoby, co se týče třeba chleba, tak žitnej kváskový chleba, nebo rejže, celozrná rejže, to je vlastně takový lehký zimní jídlo, je celozrná rejže s nějakou zeleninou a vlastně k tomu dobrý koření. To je vlastně taky jako něco, co se nezdá, ale co tomu dává jako poměrně dost. Že dáš trošku zahřívajícího koření k tomu, tak jednak je líp trávení a druhak to prohřeje ledviny. No. Tak já myslím, že jsme tohle roční období tak nějak zevrubně probrali. Kdy si myslíš, že je další takový bod těch ročních období, kdyby jsme si mohli popovídat? Je to někdy mezi třeba jarem a létem, nebo kdy si uděláme další povídání? To jaro je docela zajímavý, protože tam se toho hodně děje a hodně mění, takže já bych to udělala někdy v půlce jara. Nebo. Ono to jaro v nás a v zemi začíná už, nebo jako v půdě, začíná už po půlce února. Jo? Už po půlce února prostě se pod tou zemí začnou dít ty procesy. Jo? Jako ono to semínko už se tam hejbe, ale ještě to není vidět. Jo? A to stejný se děje v těle, ale není dobrý třeba ještě v té půlce února dělat nějaký harakiri, co se týče půstu. Jo, tam je lepší, protože to tělo má v tu chvíli nejméně energie. Už jede vlastně z rezerv, takže tam je dobrý třeba tu stravu nastavit tak, že je fádní, jednoduchá, ale ještě pořád vyživující. To znamená fakt zelenina, rejže. To je ideální, ale teplá, ještě ne syrovou. Jo, a potom třeba, když je už půlka března, a něco už klíčíme si něco, venku už roste polníček, jako už první zeleniny jedou, tak tam pak je dobrý už vlastně dát. Ta energie se otočí a letí to nahoru, takže zelený potraviny, zelený prostě cokoliv se dá sníst a už tam je výhodný to tělo podpořit nějakým půstem a zase je to podle konstituce, že jo? Tak ty si dáš kolovádu nebo nějaký půst a víly si dají jenom, že trochu odlehčej a vyndají maso a mouku. Tak se pojďme domluvit, že až se ta energie otočí a poletíme vzhůru, takže se tady sejdeme a probereme to tedy. Dobře, jo? Souhlas. Tak Míšo, moc děkuju, že jsi přišla podruhé k nám do studia a děkuju za rozhovor. Rádo se stalo, taky děkuju za pozvání. Naším dnešním hostem byla Míša Šimková, lékařka, která se věnuje celostní medicíně, akupunktuře a bylinám.